Přátelé, 8 hodin ráno, plážička se pomaličku zaplňuje a dneska máme den třetí, co jsme u moře, takže kafičko vzadu už má otevřeno, počkej, vám to přep. Tak, kafičko vzadu už má otevřeno, to znáte, plážička, slunečník je zatím volný, ale zaplňuje se to. Pomaly, ale jistě. No a takhle krásně. To tady teď je, ještě tady nikdo není. No, dětské hřiště už se taky nám krásně zaplňuje. Tamhle ty atrakce vzadu, to jsou takový nafukovací, je tam skákačka nějaká do vody, je tam skluzavka a stojí to prosím pěkně 25 euro na celý den. Takže docela jako mastný. Chci vám ukázat, teď se vyhnu tý sprše, aby mě zase neujeli nohy jako loni. Chci vám ukázat ty ceny, jo. Tady tohleto bistro, tady tenhle ten imbis, ten odvírá prosím pěkně v 10. A můžeme se podívat na ty ceny. Pizza, margarita 3 eura, jinak 3,10, 3,40, to pořád jde. Hot dog, vám chci říct, že tady je takhle za 3,50 vyfocenej, ale takhle vůbec nevypadá. Je to obyčejná rozkrojená houska, v tom je prdlej párek a máš to buď s kečupem nebo s majonézou. Takže nenechte se zmást. Potom tady mají různý hot dogy a tady nahoře mají, vidíš to, krevety, kuřecí, ty kuřecí křídla. Hele, ty si nedávejte, ty jsou fakt hnusný. Ne, je to jakýsi usmažený s peřím. Takže takhle tady vypadají ty ceny, jo. Jako docela to jde, jo, není to zase tak jako to, ale mohli by se víc jakoby pochlapit, protože je to teda jako masakr. Tady ti můžu dát kód, můžete se podívat sami, skaň si to a podívej se sama na nabídku. Tak, tady je vlastně ta naše promenádička. To kafíčko, tady potom prodávají zmrzlinu, která stojí 2 eura. Tam vzadu, jak víte, tam byl ten pekař, jo. A já se jdu podívat, jestli mají otevřeno, že bychom si něco koupili. Tak zase byste se mě něco měli. Vypadám stále dobře. Jasný, moře mi prospívá. Takže kafíčko tady funguje. Hele, já jdu v plavkách, ale to nevadí. Od zítra by mělo být trošku jakoby chladněji, takže jsem zvědavá, jestli opravdu bude, nebo co bude. No a teď zatím, protože sluníčko svítí takhle, jo, takhle na nás, z východu, protože vyšlo před chvílí, tak zatím to takhle tady vypadá, počkej, zase, tak takhle to tady vypadá, že jako zatím stín tady, jo, on by si tam člověk dát leh, jenomže, hele, za chvilku, je to plně pod sluncem a to je opravdu hrozný, jo. A svítí tam až do večera, protože se to sluníčko takhle točí. Takže mazec. No a tady dál jsme byli včera. Tady jak je, počkej, já nevím, jak vám to mám přiblížit. Takhle. Tak tady v tom letom, v tom imbisku, tam ten je teď zavřený, ten fast food, beach bar, tak tam prosím pěkně mají kuřecí nuggetky, čevapčiči v takový housce, jak znáte, kebab. Tady je vlastně to parkovišťátko, přes který chodíme na tu hlavní ulici a domů. No a pekař má otevřenou, takže se jdeme podívat k pekaři. Tady takhle parkujou už ti domorodci. No a tady na té kolonádě, tam vzadu je zase pizza. Teď je tady všechno právě otevřeno, no. Pizza, hele, tam včera chlapičů měli na fotbal. Zmrzlina, to tady stojí taky 2 euro, protože... jasně, tady je vedle jenom ta zmrzka, jo, a... čím řekl chlapom, čumí. A tak oni jasně musí mít ty ceny všude jakoby stejný. Tam teda dávají hezký kopečky, tady jsme to ještě neskusili, takže uvidíme.
sladoleda je zmrzlina. Jo, sladoled. A jo, jdeme si koupit pečivo, takže jsem zvědavá, kolik utratíme za to pečivo. Takže koupila jsem dva takovéhle párky v rohlíku a jeden burek. Je to jenom čtvrtka burku, to nevím, jak bych vám to ukázala. Asi takhle. To před tu kameru. Počkej. Takhle. Jo, takovýhle kousek, podívej se na moji ruku. Tak a to stálo 4 eura, takže 2 eura stojí burek s masem a euro stojí teda ten párek v rohlíku. Tak to se přetočím a protože tady řve to dítě, tak to natočím později, ještě natočím. No přátelé, nedá se to. Tak tady náš malej lovec krabích mušlí už se řítí do vody a chce chytat do toho oranžového saku mušličky, ve kterých žijou kraby. Pozdrav lidi! Ahoj! Jo, tak vám natočíme, jak budou kraby. Ahoj lidi! Dobré ráno lidi. My jsme vám ještě nedali vůbec žádný vlog z rána, jak vypadáme po ránu, když stáváme. Stáváme většinou o 6:30. O 6:30 nebo no, tak ve 6:45 maximálně. Jinak stáváme taky v 6. A nenatočili jsme vám ještě žádný vlog takhle po ránu. Nedělejte, prosím. Nedělejte, prosím. A pozdrav lidi a řekni jim, co děláš tady. Ahoj, já jsem doma, spíkám. Ty jsi doma a když vstáváš, tak co děláš? Lovíš? Kraby. Lovíš kraby. Kolik jsi jich měl? Už nalovených. Kolik jsi říkal, že už jich bylo? Zapomněl. 7. Ne, 7. 17, ne? 17. No. Já měl. A táta ti nevěřil, že ty kraby jsou, viď? Jo. No, a oni tady jsou, že? A co děláš? A já lovil jednu. Jinak mami a táta lovili. A teď taky budu lovit. Tak jo. A dejte 100 lajků a 100 penízky. To se neříká. Penízky nám nikdo nedá. Takže my vás moc zdravíme, koukejte dál na naše videa a my se jdeme zkulturnit a jdeme k moři. Teď mají začít bouřky trošku, takže uvidíme, jestli se něco tady, jestli tady bude nějaká bouřka. Ale už se tady zvedá dneska vítr, má být nějak větr. No. Nebudou bouřky. Takže zatím pa a čau.